No, teď tady mám ještě vzkaz bývalého diplomata magistra Jiřího Kobzy, který dlouhé roky působil v islámských zemích a skutečně tedy ví, o čem mluví. A on tedy vzkazuje: pro všechny vás, humanistické, multikulturní, soucitné, solidární, korektní a různé jiné pomáhající duše, co se mohou přetrhnout, aby se nějak zavděčili uprchlíkům, vzkazují s plnou zodpovědností. Uvědomte si prosím, že podle Koránu jste pro každého, i toho nejumírnějšího muslima, jenom jejich služebníci. A cokoliv pro ně uděláte, cokoliv je dáte, je z jejich strany považováno a chápáno ne jako pomoc blížnímu, ale za zcela normální povinnost otroka vůči svému pánu. Samozřejmě, že to začnou dávat najevo, až jich tady v Česku bude ještě trochu více, až se tady takzvaně zahnízdí. V okolních zemích Evropské unie, kde láska místních občanů uměle vyvolaná tamními politiky, již sklízí své první plody. A to si uvědomte, kolik jich v Evropě zatím je. Do roku 2020 počítají eurohujeři, že v Evropě bude cirka 60 milionů těchto dárečků. Vaše soucitnost a milosrdenství vůči nim jsou chápány a interpretovány Koránem jako výraz ponížení, podřízenosti a přiznání nadřazenosti muslimů nám, původním obyvatelům. Čím lépe a více jim budeme sloužit, tím více jich budeme chtít přijet a užít si tedy svých navíc dobrovolných otroků, ale zejména pochopitelně otrokyň. Od malička jsou Koránem v tomto vychovávání, tak to je učí a nebude to někde jinak. Všichni, kteří uklidňujete, nebo dokonce se nám původním obyvatelům vysmíváte, že není důvod se bát, kteří byste nás chtěli soudit dle svých nových zákonů jako fašisty, jste buď totální kreténi, anebo nejhorší zločinci. Muslimové, kteří již v Evropě jsou denně utvrzováni, že to, co jim bylo do těch jejich makovic natlučeno formou Koránu, se potvrzuje a zhmotňuje, že si mohou dělat skutečně, co se jim zlíbí, a slaboští bezvěrci budou více a více tancovat dle toho, jak oni budou pískat. Celá tato celoevropská tragédie má vyústit utvořením evropského kalifátu a zánikem původní Evropy. To, čemu se po staletí se snažili panovníci evropských zemí zabránit za cenu 100 000 životů zmařených ve válkách proti islamizaci Evropy, pozvolna přichází. Zcela vědomě vykalkulováno a podporováno vazalskými vládami zemí Evropské unie. Plán, který se zrodil v hlavách přímo patologických deviantů z USA, nezadržitelně pokračuje. Vaše až do nebe volající hloupost k tomu nemalou měrou ovšem přispívá, až dějiny zhodnotí, kdo měl pravdu. Naši vnuci a pravnuci nás ale za to rozhodně velebit nebudou. Tak už toho pro pána vy pitomci nechte, nebo dostanete nás všechny do takového maléru, ze kterého se už nikdy, opakuji, nikdy nevyhrabeme. A ještě postscriptum. Vám, rozumným, nezmanipulovaným, nenechte se v žádném případě zastrašit těmito s prominutím vypatlanci. Nenechte se v žádném případě manipulovat stávající politickou sebrankou. Všichni, bez výjimky, nemají žádné argumenty na obhajovu svých lživých blábolů o pravdě a lásce. Absolutně jsou v koncích. Nebo tato katastrofa je spuštěna a je nezadržitelná. Naopak, fakta o tom, co se skutečně v Evropě děje, přímo internet zahlcují. A bude hůř. Dalece hůř. Je to jen a jen na nás, přátelé. Zda jim to dovolíme také u nás tady v České republice.